Dobrý den, já vás vítám v pořadu Móda bez mula, jmenuji se Gabriela Premusová a tento díl si užijí milovnice kabelek a ty z vás, které se těší na nové barvy, nové odstíny a musím podotknout, že se jedná o kolekci podzim zima 2023/2024, přechází to samozřejmě i do toho nadcházejícího roku. Hispanitas je tady. Hispanitas a jejich bombonky. A jakže vypadají zblízka, co všechno se do nich vejde a jak je kombinovat, na to se pojďme podívat právě teď. Kabelky Hispanitas, eko kůže, kvalita, vydrží vám dlouho a dodá něco extra do šatníku. Ve spod vidíme, že můžeme pokládat i na zem, po případě někam, kde se nám nepodře dno té kabelky. Velmi mě baví, když otevřeme tu kabelku, to, že ty zipy jdou až do stran. To znamená, že snadno otevřete a celý obsah vidíte raz, dva, tři hned. A samozřejmě nastavitelný popruh Hispanitas jde nastavovat do dlouhé délky, takže velmi praktický. A jak jste mohli vidět na videích, tak já si myslím, že to je ta kabelka, která dotvoří celkový look. Jestliže potřebujete třeba na nějakém výletě, jedete do Milána, jedete do Prahy a potřebujete změnit kabelku, která byla crossbody a byla takhle jako bezpečně u vás na něco lady, tak pak uděláme malinký efekt a popruh necháme doma a vypadá to takto. A my již míříme k druhé polovině pořadu, kde si představíme kabelky z úplně jiného těsta a opět se jedná o absolutní hity podzimu zimy 2023-2024. A začneme hned tou, asi bych řekla, nejvíc kontroverzní taškou, protože ne každý může milovat tady tyhle ty plyšové beránky. Já si myslím, že ten, kdo se trošičku vyzná v módě a dívá se na nás, tak teď plesá, jásá, tleská a skáče 3 metry vysoko a už se těší, že na www.lagabriela.cz se právě objevila tato taška, protože se jedná opravdu o must have sezóny. Taška, která je lehounká, vejde se tam A4, můžete ji nosit takto vlastně v ruce, anebo teda samozřejmě zapnout dlouhý popruh, je tam i dlouhý popruh. Jedna paní mi tak milé napsala, že neukazují tašky z druhé strany a že to nedělá skoro nikdo jiný, tak já ji takhle mávám a ano, výborný postřeh, budeme ukazovat tašky ze všech stran, takže není zde nic, co by vlastně právě bránilo tomu, že se vám bude o ten kabát třeba odírat. Na to pozor, milá ženy. Moje vlastní maminka si vlastně takto perfektně zničila bundu, protože stačí, aby tady byl zip, který je trošku ostřejší a rázem máte prostě díru na kalhotách nebo na bundě, na kabátu, poškození. Takže na to trošinku pozor a děkuji za podnět.
A rychlá kapsa v přední partii je teda na druk, takže je velmi fajn, že tam můžete dát i ten mobilní telefon. Samozřejmě záleží, kde se vy nacházíte. Zipová uzávěra tady v tom hlavním traktu je nutností právě třeba ve velkých městech, kde se pohybuje více lidí. Odstín barvy Camel, který opět prostě září na podzim zima. A když říkám září, tak určitě září oproti té klasické černé, takže tam chápeme, že pokud se oblékneme do těchto odstínů přírody, ať už zelené nebo béžové, tak ten outfit jako takový působí úplně jiným dojmem než ta ostrost té klasické černé. No a jak teda ty tašky zkombinovat, jak je nosit třeba ještě teď v tom přechodovém období silném a tak různě, pojďme se podívat na video. Věřím, že jste si to užili, no a mám tady další kousek, který nelze nemilovat a to je taška, která je prošívaná. Vidíme grafické vzory, vidíme, že je měkonká, zase taková trošičku puffy, ale nepřidává na objemu, opravdu hodně, hodně vyštíhlená. Zase zipová partie, ze všech stran je hladkost a jedině, kde se vlastně můžeme podívat na nějaký detail, tak je Hispanitas, takhle logo. Právě jak nesete tu tašku, tak aby to tam bylo, ale nekřičí to, což já osobně teda velmi miluji, když je to takové jako rafinovaně skryté. Dvě barevné variace, ať už si vyberete víc do takové tmelové barvy, anebo tu klasickou camel, která se opravdu hodí téměř k 90% barev, což brzo zjistíte, jak vás povedeme tou sezónou, tak zjistíte, že to je velmi, velmi jako dobrá barva, která nakonec vyzní v těch kombinacích měkce, krásně a variabilně. Tmelová je barva, která se nám teď dostává do popředí, má trošičku jakoby takový lehce žlutavý podtón a vidíte, že se zelenou třeba je přítelkyně číslo 1, vypadá to jinak, zajímavě a máte na výběr tyto dva odstíny. Samozřejmě popruh je nastavitelný, tady vidíme, že se dá vlastně nastavit i na držení v ruce, jenom v ruce, kdybych zkrátila popruh, tak by byla opravdu taková ta do ruky. No a poslední taška, kterou si představíme, která tady je z té nové kolekce Hispanitas už u nás, tak je tato Lady. Proč říkám Lady? Taška číslo 1, co se týká trendovosti, kombinuje se teda několik odstínů, aprikot, čokoláda a ten tmel na straně. Klopinková taška se zdobením řetěz, háčko, nádech Hispanitas, no a kabelka, která takhle odklopíte, máte všechno po ruce. Je taková malá, velká zároveň, taková akorát. A má teda dva popruhy, buď to hladký popruh krátký, který uvidíte na videu, a nebo jste již viděli, a nebo tady tenhle dlouhý. Mě velice baví, že Hispanitas dodává i tyto popruhy, které jsou vlastně alá sportovní k těm elegantním lookům, protože právě já mám na sobě třeba elegantní halenku, kalhoty mohou být tam i tam, dám opasek, dozdobím si to tak, aby to byla ta hra mezi tou elegancí, ale ne ta prudérní, ta ostrá, ale ta taková ta víc do casual, takže když bych teď přidala jakékoliv boty, tak se dá říct, že podle těch bot se změní outfit, buď na vysokou eleganci, anebo teda více casual, více aktuální, více to, co říká paní móda. No a my už jsme právě u konce pořadu, takže já vám děkuji za to, že jste došli až sem. Děkuji za všechny vaše objednávky, děkuji za lajky na www.lagabriela.cz, najdete všechny tyto krásné kousky a mnohem, mnohem více. Určitě nás sledujte i na Shorts YouTube.
A protože už tam začínají přibývat samozřejmě shorty, takže proto tam odkazují. No a tady bude lítat tlačítko, to je odběr kanálu, líbíme se vám, chcete být s námi v rodince, chcete svědět o novinkách úplně jako první, tak zmáčkněte, klikněte a odebíráte náš kanál. Já vám děkuji za to, že jste. Zítra si úplně nejsem jistá, jestli se dostanu do prodejny, takže se omlouvám, že bude takový menší výpadek, ale jak jsem již říkala, tak se nacházím na objednávkách a je to opravdu od rána do večera. Docela náročná práce, která mě ale velmi baví a naplňuje, protože pro vás vybírám ty nejlepší kousky. Mějte se krásně a příští čtvrtek opět v 18.00 YouTube Móda bez mohla zla Gabrielou. Nashledanou.